Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Planet Zoo a nově i všechny fanoušky hry Prehistory Kingdom u další epizody z této hry na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu. Díky za lajky a komentáře. Jsem rád, že sledujete. No, a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No, a jsem taky rád, že si i tady tato nová hra našla uh, své fanoušky. No, a my se teda pojďme podívat dál na nějaký další stavení tady v rámci Prehistoric Kingdom. Kdo by ještě hru neznal, tak se díváme na alfa verzi připravované hry. Co je to Prehistoric Kingdom? Něco mezi Planet Zoo a Jurským světem. Hele, nebo možná bych mohl říct, že je to vlastně Planet Zoo, kde místo zvířat budou prehistorický zvířata, ještěří, dinosauři nebo obecně vyhnulý zvířata, protože tam bude i mamut nebo šavalzubej tygr. Takže ta hra bude nabízet úplně stejnou hratelnost jak Planet Zoo, to znamená jedna z těch variant bude, že se budete starat o potřeby náštěvníků o, o ty zvířata a snažit se vydělat nějaký peníz nebo snažit se vybudovat prosperující zábavní park. A druhá hratelnost bude právě to stavění těch různých výběhů budov, stánku, pavilonu a tak dál. Takže hele, ta hratelnost by měla být úplně stejná. My se dneska právě podíváme na ty možnosti toho stavení, co ta hra nabízí. Jak jsem říkal, hra je stále ve vývoji, to znamená díváme se na nějakou alfa verzi, a plno věcí se tady ještě může změnit, kdyby tady něco nefungovalo, no tak prostě je to jenom nějaká připravovaná část té hry, která se může ještě jednou říkám, může změnit. Chystá se potom následně beta verze, tento rok ještě v nějakým druhém kvartálu, to znamená někdy kolem prázdnin by měla být potom uvolněný, by měla být hra uvolněna v early accessu. A následně příští rok bude už jakoby klasický spuštění hry, ale já si myslím, že už i v tom ilekcesu ta hra bude stát za to, minimálně by tam mělo být nějakých 22 zvířat do začátku. Já vím, že to není úplně to stejné jak v Planet Zoo, ale já si myslím, že to určitě bude stát za to. No a co bude stát za to, tak určitě bude ten systém toho stavění. Já už mám na hře momentálně nahráno nějakých 16-20 hodin, nevím teďka přesně, takže už jsem něco postavil. No a malinko jsem si teda změnil ten názor na to na to stavení v rámci tady té hry. Já jsem k tomu byl napřed takový trošku, hele, hmm, no úplně jsem s tím nebyl nějakým způsobem srozuměný, ale potom samozřejmě jsem se do toho víc zakousl, jsem, podíval jsem se na to, ta hra nabízí úplně stejný systém toho stavění, jak je Planet Zoo, to znamená, jsou tady ty jednotlivé komponenty, které můžeš jako kamkoliv, jakkoliv přiložit, můžeš je uchycovat, můžeš je naklápět, otáčet, prostě můžeš s ním dělat úplně všechny ty věci, jako v Planet Zoo. Jsou tady dva druhy těch předmětů, to znamená, to jsou ty klasický zdi, které se dají otáčet jenom po nějakých stupních a pak jsou tady ty, ty prvky, které se dají otáčet prostě do všech tří os, jak potřebuješ. Takže to je úplně stejný, ale to stavění v rámci Prehistoric Kingdom má uh, jednu věc navíc, která z toho teda dělá fakt jako hrozně dobrou věc a posouvá to stavění fakt jako trošičku někam jinam, jo? Protože tady v Prehistoric Kingdom můžeš každý předmět zvětšit nebo zmenšit. To znamená, ty si můžeš z té zdi, která má, teď budu. Plácnu, aby se to dobře vysvětlovalo, 100 na 100. 100, 100 dílku na 100 dílku, takže její výška je 100 a šířka je 100 a ty si s ní můžeš udělat jakoukoliv zeď, třeba 60 na 40, nebo 40 na 50, nebo 70 na 20, Hele, up, anebo třeba uh, 250 na 30, jo, tam jsou nějaký... Uh, nějaké hranice, pokud to jde rozšířit a pokud to jde zvýšit a zmenšit, ale jinak prostě z té zdi, z toho okna, z toho plotu, všecko můžeš prodloužit, můžeš natáhnout, můžeš rozšířit, můžeš zkrátit, zmenšit. Jo? To je prostě super, to znamená, když si vezmu palmu, v Planet Zoo máš, jednu, máš jeden druh palmy a máš malou, vyšší a nejvyšší. Tady máš jednu, kterou můžeš jako zvětšovat a zmenšovat. Samozřejmě nemění se, to rozestavení listu a tady koruna tu zůstává stejný, ale můžeš ji prostě zvětšit, zmenšit, stejně tak klítka, stejně tak okna a nevím, co tě napadne, cokoliv prostě můžeš jakkoliv změnit. Můžeš to zvětšit, zvětši, zmenšit, rozšířit, tu zeď můžeš udělat tlustší, tenší, což je strašně dobrá věc, jo. Samozřejmě ta hra je momentálně, jak jsem říkal, v té alfa verzi a určitě nenabízí všechny, všechny ty stavební prvky, které v té hře jsou. Jo, to jednoznačně podle mě vývojáři uvolnili prostě jenom nějakou sadu těch prvků a snaží se na tom najít ty chyby, které ta hra má a proto do toho dali méně těch prvků, aby se ty případné chyby líp hledaly a následně podle mě na těch dalších prvcích oni to opraví tak, jak budou potřebovat. Ale už jenom s tím málem, který tady je je, se nakonec dá docela dobře stavět. Jakoby. Jo, mě tady některé věci napřed chyběly, ale teď jsem si říkal, že úplně to není zas tak hrozný. A tady je to třeba moc pěkně vidět na stavbě tady tohoto prvku, protože tady, tady máme zeď s oknama a každá ta, pardon, každá ta zeď a každý to okno je jinak tlustý, ale všechno to vychází z jednoho, ze dvou stavebních prvků. Jedna zeď a jedno okno. Akorát si ho rozšíříš tak, jak potřebuješ. Jo? To je jako super, prostě bezvadný. Takže to opravdu bude v rámci té hratelnosti a v rámci toho stavění teda, hele, nastav, vlastně dovolovat úplně nějaký jižný, jiný možnosti v rámci toho stavění, v rámci těch prvků. Takže tam jsou opravdu zvědavej, kam se to ještě posune, co s tím, co s tím ještě udělají a možná, možná teď už bude záležet jenom na tom, kolik nám tam toho ti vývojáři v rámci těch stavebních dílků jakoby dají. Jo, protože je samozřejmě jedna věc je, že si je můžeš jako různě podle sebe modifikovat, zvětšovat, natáčet, jo. To je všecko super. Je potřeba, abych tam bylo malinko víc, protože... ale myslím si, že to je jenom otázka toho času a toho buildu a jakmile přijde ten Ilexes, tak to tam prostě všecko bude, jo. Bylo by potřeba tak, jak je to třeba v Planet Planetzu, obarvovat. Tady momentálně nemůžeš prostě ty věci nabarvovat, ale to si myslím, že je jenom otázka, jak říkám, toho buildu. Když se vrátím třeba e, písmo. Planet Zoo jsou jenom dva druhy písma. Větší, menší a, a i to větší je, i to menší je teda docela, docela velký. E, tady v rámci Prehistoric Kingdom máš jeden jediný fond, prostě ten má nějakou velikost, ale ty ho můžeš zmenšit. Prostě můžeš si udělat 4, 10 různých velikostí písma. Jo, to je bezvadný. Momentálně to nemůžeš nabarvovat, to písmo je jenom bílé, ale myslím si, že to je jenom otázka právě toho buildu a určitě bude možnost uh, ty věci barvit. Pokud ne, tak tak je otázka, ale prostě pokud to tak bude a ty věci budou mít barevnou variabilitu, bude jich tady podstatně víc, momentálně ono to tam ukazuje, že je jenom nějaký moderní styl, ale myslím si, že budou i další stavební styly, tak potom se v rámci toho stavění opravdu máme na co těšit a myslím si, že se ještě budeme divit tomu, co tady, bude, co tady bude vznikat za výtvory, za stavby a já nevím co. Takže to je jenom tak k tomu stavění. Jinak, v té dnešní epizodě teda jsem se rozhodl pro stavbu tady tohoto výzkumného centra. Já jsem přemýšlel, co budem stavět. Říkal jsem si nějaký pavilon, nabízel se nějaký ten kruhový pavilon, ale nakonec jsem začal stavět jako spíš obyčejný budovy. Já jsem se prvně snažil postavit nějakou podobnou budovu jako té, co je tady v rámci toho Prehistoric Kingdom ta chovná stanice. No, něco jsem vytvořil a pak jsem si říkal, dobrý, bude to chtít něco většího a zajímavějšího. No a nakonec jsem se pustil do stavby tady tohoto. Nevěděl jsem, jak to bude, co to bude. Věděl, tak, věděl jsem že to bude nějaký výzkumný centrum a nakonec jsem z toho teda udělal to výzkumné centrum Jana na tím ho teda samozřejmě zdravím. Takže tady máme, tady máme nějaký, nějaký, to moje vývojový centrum. Ještě jedna věc, co bych chtěl říct, tak i stav, když tady vidím ty cesty, tak bych chtěl říct, že i ty cesty teda jsou nakonec docela dobře tady vymýšlený a nebudeme s něma asi tak válčit, tak jak jsme válčili v rámci planetů. Myslím si, že a I ty cesty tady bude, u, u, jakoby ukládat, pokládat tady ty cesty bude asi i tady v Prehistoric Kingdom podstatně jednodušší, než bylo v Planet Zoo. Takže pěkně si to dokoukejme a pojďme se podívat do reálu. Tady máme teda kompletně postavené výzkumné centrum Jana Tintěry, který se skládá vlastně tady z této jedné budovy a vedlejší nějaké. Hele, tady bych mohl ještě udělat potom nějaký tunel, jak by tady mohli procházet. To potom jakoby dodělám. Samozřejmě má to ještě nějaký svoje mouchy, ale celkově tady to vypadá moc pěkně. Já jsem tady udělal takovou i přístupovou chodbu, chodbu, nebo cestu, pardon. Takže tady toto, že mě to tady takhle glitchuje, problikává, tak samozřejmě furt jako myslíme na to, že je to nějaká alfa verze, to znamená hra ve vývoji. Tady je potom ta druhá budova, kterou jsem postavil. Já jsem se snažil kopírovat tady tu hlavní budovu, to tu chovnou stanici, nebo jak to nazvat, tak úplně se mě to nepovedlo, ale myslím si, že to Taky nevypadá špatně. Hele, taky to nevypadá špatně, takže to jsou ty naše nové postavené budovy. No a já se teda, nebo takhle, ještě bych vám tady chtěl ukázat opravdu, jak probíhá to stavění, protože to je prostě, nakonec je to fakt kopecka, jako jo. Vezmeme si tady tu, tady tu zeď, betonovou, takže dáme jednu zeď, dáme nějaký jedno okno, což může být klidně tady toto. No a pojďme na to, jo. V okno můžeme klasicky otočit. Tak jak to můžeme dělat v Planet Zoo. Šups. Posuneme ho. Napozicujeme si přesně tak, jak bychom chtěli. No a teďka vlastně pomocí tady, uh, no, ještě to posunu teda nahoru. No a teďka vlastně ho můžeme měnit tu jeho, tu jeho velikost tady takhle úplně jednoduše, což je prostě bomba. Jo. Takže takhle zvětšíme. Takhle to zužíme, posunu to vedle a máme okínko jak víno. Tak toto posuneme, tady tuto zeď, šups, teďka ji můžeme zase zmenšit, no a posuneme a z jedné zdi prostě má člověk jako, jo, a teďka posuneme tady toto a můžeme z toho udělat samozřejmě Větší vokinko. Tady toto teda bude muset posunout. Máme takový to. Posuneme i tady tuto zeď. A tu samozřejmě můžeme ještě změnit. Jo. Takže to je, to, je, to je jako fakt jako super. Tady nahoru samozřejmě dáme. Tak. No a tady tento segment nahoru můžeme samozřejmě zvětšit tak, jak potřebujeme. Zmenšíme si ho dolů. Jo. A hele, toto je prostě dobrý a myslím si, že to fakt, jak říkám, nabízí obrovský, obrovskou variabilitu tomu stavění. Jo. Tady si to vlastně takhle posunu. Zmenším. A teď jsem to, pardon, teď jsem tady uh, se pře překlikl v rámci toho tak, šup, posunem. A. A sem. A máme hotovo. Jo, to je prostě, hele, to je jako fakt jako bezvadný. A ten, ten systém z toho vstavení potom může být fakt jako zajímavý. Stejně tak je to vlastně, jak jsem říkal, s těma písmem, s, s, tím písmem. Jo, takže... Uh, jednička. Jo, no, se tady drží ten skill, tak teďka. Jo, můžu tady prostě postavit, napsat něco, já te, teďka i jen tak ty písmena, jo. No a teď, jak jsem říkal, vlastně já z toho, já z toho můžu udělat, úplně jakou chci velikost toho písma. Jo? Takhle, tak to můžu zmenšit, jako sploštit. Jo. Hele, jako prostě bezvadný. Co se týče toho, jo, tady a teď to můžu samozřejmě skopírovat. Jo, a tu druhou velikost toho písma můžu prostě udělat jako menší. Jo. Takže v tomto pokud potom se to bude ještě nabarvovat, jo, jakože teď to tady volba není, ale to ta určitě bude, tak to bude prostě jako bezvadný. To, toto bude fakt jako bezvadný. Takže to je v rámci toho stavění teda, tady se pojďme podívat ještě jednou, tady máme jednu budovu, což je výzkumný centrum Jana Kintěry, no a už nám jdou nějací návštěvníci, oni vždycky zmizou, jak jim zmizou, jak já vždycky ukončím tu hru, tak oni zmizí, no a my se teda potom půjdeme pustit, tady jsem si připravoval nějakou ceduli, to můžu jako vymazat, tak. Tady teda musím ze vším jako docela opatrně, protože, jak říkám, Tady něco vymažeš a už to nedokážeš vzít zpátky. No a tady teda ještě nějakým způsobem já plánuji udělat výběh pro toho Tyrannosaura. Vy jste mě to správně řekli, to já jsem si nevšimla, nevím, jako, jak to tak je. Máte pravdu, že tady v rámci toho Tyrannosaura je vlastně jeden Tyrannosaurus, druhý Tyrannosaurus, třetí, ale tady toto je Tarbosaurus. To mě jako překvapilo a tady proto nesedí toto, takže hele díky za to, já ani nevím jestli teda toto už jsou všecko Edmontosauri, Lambeosauri jsou taky všichni, to byla asi tady ta anomálka byla jenom tady u toho Tyrannosaura, takže ok to máme, ještě jsem se chtěl podívat na jednu věc, co jste mě někdo psal do těch komentářů, pojďme se podívat na... Já nevím, jestli toto to je přímo terárko, ale je to takový mini, mini výběh, tam je vlastně, hele, tam je mik mikroraptor, jo, tam je jakoby mik mikroraptor, kolik jich tam je, dá se jít dovnitř, hele, tady jsou, tady je ten mikroraptor, což je takový jako předpokládám prehistorický pták, ty jsi tady jeden, nebo jak, kámo? Počkej, počkej, teď se musím. Zdá se, že jsi tady jeden jediný, ale to všechno spravíme, to všechno napravíme. No, ona, ta, ona ta tvoje voliera, pojďme to nazývat volierou. to je ten správný název, není úplně, úplně ono, takže e, mi to tady může měnit, to je na tom teda to dobrý, tady se dá vlastně volit, dá se to tady, tady se dá, jo. Nedá se tam, hele to se nedá, já si myslím, že se to tady dá, mhm, já tady můžu odstranit ten, to hrazení, můžu tady dát ten moderní set nebo null set a pak bych si tady postavil jakoby svůj, rozumím. Tady si můžu nastavovat, ale čeho nastavuju tu barvu? Jo, osvětlení, tam je asi nějaký světlo. Habitat temperature, tady bych mohl nastavit jako teplotu v rámci toho. Environment, a ah, tady můžu nastavovat environment, takže může mít tady tento, což je jungle. Pak tady můžeme mít tropický prales. Džungle, tropický prales a toto je Scrubland, nevím co je Scrub... Jo, to je nějaká, ale tak mi se líbí tady, ten, tady ta, tady pouštička. Jo, jo, hele, tak toto vypadá hodně dobře taky. V rámci těch volier, myslím si, že tady to taky úplně není marný. Tady máme toho mikroraptora a tam bychom teda mohli dát ještě nějaký ty mikroraptory. Protože to se zase dávalo tady, že jo? Jak je tam dám? Tady můžu nastavovat kvalitu. Nevím čeho. A jak tam přidám? Jo, takhle. Mhm. Počkej, no já tam mám tři. Jeden. Jo, teďka jich tam je plno, teďka jich tam je plno, pozor, jeden, nebo no plno, to jsem přehnal, jsou tady dva, tři, jo, jsou tady, je jich tady víc, ty bláho, je jich tady víc, tak to já jsem je neviděl, mhm. no hele, tak toto je, toto je, toto bude, jo, tady je další, nekecej ty voliéry budou teda pěkný, tady nebo jestli to bude tady v tom duchu, tady v tom stylu, tak to vypadá pěkně to je jako zase, asi za mě taky určitě e, zajímavější než jsou ty e, terária v rámci toho Planet Zoo no ale toto je něco jiného, že jo, to je ptačí terárium, toto je možná věc, která chybí asi plno hráčům do Planet Zoo, to jsou jakoby ti ptáci, Hele, to je jako to chápu to je jako určitě některým chybí, takže No, ježišmarja, teď se mi to oddálilo tak nějak. No, takže my ale se budeme připravovat na, uh, na ty tyrannosaury rexe. A teda než se sem ti lidi jako namotají, tak to teda trvá. A co ty tady člověče tak jako vokouníš u toho plutku? On se, on se pase. <laughs> Fakt, jo, on se pase. No, dobře. Co tady ti, já nevím, jak se tady ti Je to tady napsané, co to je za druh ještěra? To mě přijde zajímavé. Hmm. Můžu si ho tady momentálně jako pozicovat, ale nemůžu se podívat, co to je za druh ještěra. No, nevadí. Tak, takže, hele, to máme, do dneš... to máme v dnešní epizodě. Tady tu... Tady to výzkumný centrum, už se nám sem začínají trošku scházet lidi, což je fajn, což je fajn a potřebuji, aby se to tady malinko zaplnilo. A pustím se do stavění toho výběhu pro ty Tyrannosauri Xe. Uděláme to pěkně do toho. Poděláme to, jestli to teda půjde. Jo? Ono to, hele, dolů do, do díry. No. Tady je jediná ještě věc, co teda bude potřeba trošku spravit, tak je, že... No, toto taky oddělám. Počkej, tady to musím udělat, že to zarovnám. Tak a tady. Tady takhle. Hele, to máme nějakým způsobem připravený. Já si to tady připravím na tu příští epizodu a ten výběh pro toho Tyrannosaura jako postavíme ještě v té další epizodě. Ale tady to bude, takový to bude mít tvar. Já musím vyřešit ještě tady tu cestu, protože tady ta cesta mě moc nesedí s... Takhle, ono tam, on tam nechce dělat... On tam nechce dál dělat to vyhloubení protože tady je ta cesta. To je ještě takový trošku, bych řekl, nedostateček v rámci tady té hry. Doufám, že se to nějakým způsobem vylepší. Takže tady máme připravený na příště a možná jsem to udělal moc, moc, moc tlustý, moc, moc nízky. To je jako je moc. Tak, hele, hele, počkej, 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 tady to je. Her nice. toto teda... Tak a teď? Tak, to je ono. To bude lepší. Tak nemusí to být úplně na zemi, nebo úplně jama do toho. No, tady rovinku, tady to. Ale, hle, to je zajímavý, že tady už to už jde líp. No, to budu muset nějakým způsobem vyřešit, protože samozřejmě lidi budou chtít trošku blíž k tomu výběhu. A teďka, když tam postavím tu cestu, jen tak mimochodem, Ukaž, takhle, a může být jako Třeba šestka. Jo, hele, ta cesta tam půjde postavit. Takže já, na, já napřed uh, postavím díru pro ten výběh. A potom kolem toho vlastně postavím tu cestu. No. Jo, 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 to půjde, to půjde, to půjde, tady to budu muset trošku odladit, tady do toho ještě něco postavíme, ukáž. Hmm, tady v tom stavění těch cest to uh, vypadá hodně zajímavě, uvidíme jak to půjde, ale myslím si, že je ten systém těch cest jako lepší, než je v tom planetzu, protože tady si prostě můžeš pěkně postavit jako široký chodníček, no. On se tady hezky natáhne. Hmm, hele, vypadá to jako hodně zajímavě. A ještě teda uvidíme, jak oni, s tím, jak oni s tím pohnou. Tady by se vlastně taky dalo takhle udělat. No, tady už to, tady už to nejde tak, jak bych si představoval, ale to nevadí. Takže to odmažeme. A opět to tam začneme stavět. Jak říkám, já nejsem schopen vám teďka. teď to tady šlo. Nic ukázat v rámci e, hratelnosti, to znamená, jak se starat o zvířata e, a jak je krmit, nebo já nevím, protože to tady v té hře vlastně vůbec nefunguje. Vidíš, že všechny ty zvířata jsou momentálně prostě stoprocentně spokojení. A dokonce, když tady tohoto ještě ještěra přeru, sem, tak se vůbec nic. Hele, to nešlo, tak tebe přenesu. A, ah, hele, už mě to tam nedá. Už mě to tam... Tady, jo. On nemůže jít na chodník jenom. Aha. Takže semka může. Jo. Takže já je můžu klidně dát semka a vůbec se nic neděje. Já jsem zdravý, jestli oni půjdou na... Hele, na chodník potom už půjde, ale nezačne tady žarat lidi. Takže v tomto, jakoby, ta hra samozřejmě momentálně nefunguje. Já si myslím, že není to tak, že by to tady nebylo připravený na to, ale myslím si, že vývojáři chtěli vyzkoušet nějaké části té hry. Hele, dívej se, jak on si tady prostě lehne. Jo. A zrovna tom nebylo v tom teda ta péče o návštěvníky, nebo obecně management té toho zábavního parku. Dobrá, takže já myslím si, že pro dnešní epizodu to stačí. Já jsem vám chtěl hlavně ukázat to, jak se s tím staví. To jsme si ukázali, že to zvětšování a zmenšování je prostě zásadní věc, která je přinesená do, do tady tohoto. Jinak vlastně všechny ty mechaniky fungují úplně stejně jak v Planet Zoo. Není tam nic jiného, ale ta jedna, co je tady navíc, tak je v rámci toho stavění hodně, hodně zásadní a myslím si, že by mohla nabídnout plno, plno zajímavých věcí. Ještě jedna věc, která tady je, a možná už jsme si to ukazovali, ale ještě než skončíme, tak je to samozřejmě hra bude obsahovat jakoby fotomod, jo, což bude taky super, momentálně je nějakým způsobem okleštěný, ale dá se natáč, ne, dá se volit denní doba, jo? což bylo i v Planet Zoo, dá se natáčet e, slunce, jo, uhel slunce, úhel slunce, No, a potom samozřejmě se dá takhle měnit kamerou. Bude tam a jiné věci, bude se přidělávat mlha, vzdálenost, bude se měnit expozice, podle mě se bude měnit, já doufám, že tady bude i. Uh, jo, to bude ta expozice, takže tím se, bude, tím se budou moc vyrábět opravdu zajímavý, zajímavý, snímky, takže to si myslím, že by mohlo být taky, to mohlo být taky pěkný. Takže pro dnešek je to všecko, já jsem chtěla, abyste měli nějakou představu o té hry, o té hře, uh, doufám, že to stačí, kdybyste měli nějaké dotazy, tak ještě určitě napište do komentářů, no a já se budu těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.